Dobrý den, vítejte u dalšího vlogu Anonym Fakea. Tenkrát ve třetím díle jsem vám ukazoval Dobrý den, vítejte u dalšího vlogu Anonym Fakea. Jo, ve třetím vlogu jsem vám ukazoval nějaký díly k počítači, ukazoval jsem vám základovku od MSIčka 970 herní, ukazoval jsem vám rámky od Fury Xu 4 gigovky a ukazoval jsem vám Evolvo zdroj 550 W. A dneska bych vám rád ukázal, co budeme objednávat brzo. Jsou to další díly na počítač, takže začneme bednou. Všechno beru z Alzy. Ano, myslím, že to fakt či jak má. Tak, na Alze jsem vybral Zalman Z1 Neo. Tady ta bedna je herní, vlastně si do ní zkrátka všechno, má dobrou cenu, jenom 1100. Zepředu má 2 větráky a z boku je prosklená, což je fakt nádhera. Takže vypadá fakt moc pěkně a i prostorná je dobrá. Tady takhle vidíme zepředu 2 posvícené modré repráky, tady se vkládá CD-romka, tady máme USBčka, sluchátka, nahoře máme zapínátko. Tady přijímá vzduch, venku zadním ho vypouští. Tady máme vlastně 2 větráky, které jsou podsvícené. Tady máme jeden nepodsvícený zadní. Ano, a tady dole se dává dolů. Máme ho na vyšších nožičkách, takže aj se krásně chodí a z boku je krásně prosklen, takže vidíme dovnitř, což se mi strašně moc líbí, vypadá to úplně krutě, vesmírně. Tady máme tlačítko na zapínání, power reset, USBčka, jo, USB 3, USB 2, máme tady mikrofon, zapínání, všechno. Tohle jsem ještě nezkoumal, to by měla být ta chytečka na prach, jak vlastně se tam lítá prach, tak tohle to by mělo chytit ten prach. A potom to taková vyčistíte a zase to tam vložíte zpátky. Tady je popsaný, co je do počítače. No, a takhle vypadá počítač zevnitř, jsou v něm věci. Zdroj, základová deska, grafická karta. Tady máme chlazení, jo, tady má asi vodní, rámky, všechno se sem krásně vleze a vypadá prostě překrásně, na výšku má jenom 44 cm, na dílku má 46 a na šířku má 20 cm. Bedna je pěkná, jdeme dál. Dál jsem tady vybral takovou levnější DVD vypalovačku od Asusu za 370 Kč, úplně nám bude stačit, bere CDčka, DVDčka, dá se ani vypalovat úplně všechno. Takže, co tady máme dál? Dál jsem vybral grafickou kartu za 3800 od MSI. Grafická karta má sice jenom 2 GB, ale úplně stačí, má 5400 MHz. Rozjedete na ní GTA 5. Je to strašně dobrá grafika, za tu cenu je fakt úplně úžasná, jelikož od MSIčka, tak mě bude vadit a i prostě se základovkou je úžasná, můžete si ho krásně vypadá a pojede jak drak, jo. Tady máme HDMI, tam zapojíme hlavní obrazovku, tady máme další přípojku, to je D-Zub, tam půjde boční a tady máme DVI-D, to myslím, že ani nevyužijeme. Jinak obou vypadá takhle, je moc pěkná, 2 větráčky na chlazení má, myslím, že nám tam krásně vynikne. Nějaké ty detaily tady ještě má dobrý hodnocení. Jak už je to MSIčko, takže to bude kvalita. Pak jsem vzal jenom vlastně do počítače 32 gigovou SSD disk, na který se půjde jenom systém, tam půjde Windows, programy, všechno. Tím pádem hry všechno bude mít vlastní, ale tady půjde celý systém na SSDčko a Data Premiere 32 GB bude stačit na celý systém. No a hlavní disk jsem vybral Seagate Barracuda, tyjo, bude mít 1 TB, jo, je to parádní disk, něco vydrží, má taky dobré ocenění.
Myslím, že jeho cena taky není nejhorší, za 15 stovek. No, dále to přeskočíme na procesor. Procesor jsem vzal od AMD FX 6300. Procesor má 3500 MHz. Jo, a myslím, že má i 6 jáder, nebo moment, to mě vypadlo z hlavy, já se musím kouknout, kolikatí jádrovej to je, ale myslím, že procesor to bude dobrý, 95 W, 31 GHz, je to paráda, do toho MSIčka zapadne krásně to AMDčko. Vlastně známe, co mě to celý bude skládat. Tak mě to vlastně všechno schválilo. Řada socket, počet jáder, je to 6 jádro, takže to bude dobře šlapat 6 jádrovka. A poslední, co tady mám, tak je chladič, ten jsem vybral fakt kvalitní. Oni sice ty chladiče, co dávají k těm procesorům, něco vydrží, ale prostě když na tom budete hrát, ještě k tomu točit a všechno, tak prostě je lepší, když to má samostatný chladič. Takže já jsem vybral samostatný chladič za 700. Cooler Master Hyper TX3 Evo. Je to parádní chladič. Chladič vlastně se pohání, nezapojuje se do zdrojů, ale vlastně toho, jak se dotýká s jak se dotýká se základovou deskou, tak který se vede tam má. Jo, jinak je celkem vždycky náročné přidělat, takže dávají k tomu i teplovodivou pastu, což to já nevěřím, já budu mít teplovodivou pastou od známého, který montuje počítače už asi 10 let a prostě vím, že ta teplovodivá pasta od něj vydrží aspoň 2 roky a ne jak tady ty pasty za 80 Kč na půl roku. Chladič je výtečný, je dobrý na Intel i na AMDčka. Tady od něj máme nějaké té hodnocení. No a to by bylo tak všechno a v dalším videu vám ukážu zbytek sestavy, jakože monitor, klávesnici a my jste už viděli a zbytek vám ukážu v dalším videu. Tak děkuju za zhlédnutí a zatím se mějte, tak zatím nashledanou.